Ahoj všichni, vítejte u nového videa a máme tu první video v novém roce a to je buď připravená na rok 2017. Mám tady pro vás připravených takových 5 tipů, které by bylo podle mě dobrý vědět pro rok 2017 a to je od trendů na make-up, oblečení až po filmy, na který se můžeme těšit a mám tady připravený i nějaký DIY. Kterou bych vás chtěla nalákat do nového roku, budou filmy, anebo premiéry, nebo pokračování od různých filmů. A to si myslím, že zajímá většinu z vás, protože přijdou jedni z největších filmů očekávaných, takže si řekneme jaký. Jedním z očekávaných filmů pro holky bude určitě Kráska a zvíře, ve kterém hlavní roli hraje Emma Watson, kterou můžete znát jako Hermionu z Harryho Pottera, pokud někdo neví. No a já se na tenhle film třeba neskutečně těším, protože já jsem sledovala Krásku a zvíře od Disneyho a teď se hrozně těším, až to bude sfilmovaný, takže to je jeden takový tip. Dalším očekávaným filmem tohle roku je Pobřežní hlídka a ještě jednou, když to řeknu, tak jsem vybaví ten seriál a má to být hodně podobný až na to, že upřímně bude tam z hlavních rolí, tam bude Zac Efron. A představte si Zaca Efrona, jak běží pro vás, když se topíte po té pláži v plavkách a skáče pro vás do vody. Myslím si, že tenhle film bude dobrý zážitek pro holky. Čekat můžeme také třetí pokračování Thora a jak jinak než v hlavní roli s Chrisem Hemsworthem. Můžu vám říct, že na tyhle filmy se opravdu těším, protože ty herci jsou opravdu neodolatelní, takže proto na tenhle film chodím já, ale pro kluky to je asi tím příběhem hlavně. Pro milovníky animálních pohádek, jako jsem já, bude premiérou Divoké vlny 2. Tak a teďka opravdu důležitá věc pro holky a to 50 odstínů temnoty. Takže samozřejmě čeká nás to zase v době Valentína neboli v únoru a já se na ten film, ano, celkem se na něj těším, protože vypadá teda podle traileru, že bude o něco víc dramatičtější, než vlastně byla ta jednička. Nicméně řekla jsem vás premiéry, na který půjdu já a takový tip ode mě, na který se já těším. Nyní vám řeknu 3 typy líčení, které budou trendy v roce 2017. První z nich jsou výrazné rty. Pěkné rty jsou důležité i v roce 2017, takže ať máš ráda matnou nebo lesklou, červenou nebo růžovou rtěnku, odvaž se a používej je dále. Další důležitý tip je přirozený vzhled. To znamená, že nepřáni s líčením, stačí ti upravený obočí, trocha make-upu, pudr, bronzer, lesk na rty, řasenka, jenom takový úplný základ, budeš rychle nalíčená a budeš přirozeně krásná. A jako poslední tip je, což už jste si mohli všimnout i v roce 2016, výrazné obočí. Nicméně teďka mnohem víc zaboduješ, když budeš mít rozcuchané nebo vyčesané obočí nahoru a bude působit hustě. Dalším tipem, co tady pro vás mám, je jedna věc, která se váže dost ke mně, k vám a celkově k YouTube. Chtěla bych vám totiž představit školu pro YouTuber. Já vím, že mě denně píše několik stovek, desítek z vás o tom, abych vám poradila, jak s prvním videem, abych vám poradila, jak začít, co k tomu potřebujete pro začátek a tohle všechno. No a k tomu vlastně se vyvinula škola pro YouTubery. A opřímně, kdyby tahle možnost byla před tím rokem, kdy já jsem začínala, tak bych do toho určitě šla. Tady ta škola probíhá formou kroužku, což si myslím, že na nový rok je taky třeba, pokud vás třeba ten starý nebaví, nebo byste se chtěli věnovat něčemu novému. Budete se vlastně vídat i s různýma profesionálama, jako třeba se scénáristy, protože scénář na video je důležitý. Určitě vám pomůžou i se střihem. Pak taky jak pracovat s kamerou. A jinak potkáte herce, potkáte režiséry, hudebníky, zkrátka lidi ze showbiznesu, se kterými je určitě skvělý mít kontakt. Celý tenhle kroužek se skládá z 16 lekcí po 90 minutách. Řeknu vám ale jednu věc, kterou vlastně si možná pamatujte, protože ten kroužek stojí 5000 korun. Což se možná někomu z vás z pohledu bude zdát hodně. Je to částka, si myslím, že dost přijatelná, protože musíte si říct, že vy neplatíte prostě tu cenu někomu jen tak. Vy to platíte za ty zkušenosti, které vám nezůstanou na týden, nezůstanou vám na 14 dní, ale ty zkušenosti budete mít na celý život.
není problém říct rodičům a vlastně ukázat jim, aby vás podpořili v něčem, co vás baví, protože třeba já můžu říct, že moje mamka je na podporu úplně nejúžasnější a bez ní bych asi na tomhle místě vůbec neseděla. A asi vám dojde, že tohle bych neříkala jen tak, kdybych to neměla jako ve spolupráci. Ano, s nima mám spolupráci a to i tím, že tenhle kroužek naštívím jako host, takže se na vás, na ty, co tam budete, přijdu podívat. Řeknu vám svoje zkušenosti, svoje příhody, ale neudělala bych to, kdybych v tom neviděla něco, co by pomohlo vám a bylo by to nějak pro vás nepřínosný, tak bych do toho určitě nešla. Všechny informace máte v popisku videa a určitě se nad tím zamyslete, koukněte se tam a uvidíte sami. Nyní si připravíme pro první měsíc v novém roce buzzer lístek. Ano, zní to trošku zvláštně, ale je to list, který tě bude buzzerovat, aby si plnila svá předsevzetí. Co budeš k tomu potřebovat je čistý papír nebo čtvrtku, dále budeš potřebovat dvě lehovky, tenčí a tlustší, dále budeš potřebovat lepidlo, no a nějaké ozdobné kamínky, třpitky. Jako první si na papír napíšeš nadpis předsevzetí a pod něj si napiš min, což je zkrátka minimálně. A protože každý tenhle list je na měsíc, tak si tam dej 31 dní. Mně to tady úplně nevyšlo, takže buď zmenší písmo, než mám já, a nebo si vem větší papír. Předsevzetí jsem si napsala cvičit a učit se. Minimální čas, nebo může to být i počet, podle toho, co chceš plnit. Poté už jde jenom o dny, kdy to splníš. Každý den bys to měla splnit. Například tady první den jsem cvičila 45 minut, tím pádem jsem to splnila a dala jsem si zelený puntík. No ale učila jsem se 15 minut, tím pádem jsem si dala červený, protože jsem to nesplnila. Je psychicky dokázáno, že člověk bude chtít soutěžit a začne ho bavit sbírat zelené puntíky. Tím pádem tvůj mozek a tvoje tělo bude nuceno to splnit, aby si zasloužil zelený puntík. No a úplně nakonec si svůj buzzer lístek můžeš ozdobit a je jenom na tobě jak. Já nejsem úplně kreativní člověk. Takže tohle je vše pro dnešní video. Pokud se vám líbilo, nezapomeňte dát like. Určitě mi do komentářů napište například nějaké svoje tipy na rok 2017 a nezapomeňte dát odběr, pokud ho ještě nemáte. Jinak vám chci říct, že v popisku videa máte všechny odkazy, já vám je tam hodím na všechny třeba články, o kterých jsem mluvila, nebo produkty a zkrátka všechno, o čem jsem mluvila, tam nějakým způsobem budete mít shrnutý. No a doufám, že vykročíte správnou nohou do roku 2017, že to bude krásný rok, jako byl ten minulý. A pokud ten váš nebyl, tak bude lepší než ten minulý. Mějte se krásně, no a my se vidíme u dalšího videa v roce 2017.